Tak ahoj všichni, vítejte u prvního podcastu o Drupalových tématech a nejenom těch. Setkali jsme se tady dneska tři. Já jsem Honza Popořil, Drupal vývojář na volné noze. Ahoj, já jsem Miro Michalička a jsem DevOps inženýr v společnosti Jopico. Ahoj, já jsem Honza Polcer a jsem rovněž vývojář Drupalu na volné noze. Dneska jsme se tady setkali kvůli poslednímu DrupalCon Europe, kdy na začátku všeho byl článek na maxiorel.cz od Honzy Polcera, kde probral jeho postřehy se online sledování té konference a měl tam pár zajímavých, více či méně kontroverzních postřehů, které bychom dneska mohli trochu víc probrat. Dneska tedy budeme probírat jednotlivé přednášky, každý jsme jich pár viděli a jelikož to asi bude dlouhé povídání, tak tento podcast opatříme timecody, kdy si popisu můžete najít konkrétní témata, které vás zajímají, takže ty, které vás nezajímají, můžete přeskakovat. Taky ale upozorňuji, že nedívali jsme se na všechny přednášky, to ale vůbec nemusí být na škodu, protože ty, které nás podle programu nezaujaly, tak ani jednoho z nás, tak by asi nezaujaly ani vás. Tak nejdřív bychom se podívali, co to vlastně je DrupalCon a jaké jsou různé druhy Drupalových akcí a jejich porovnání online a offline variant. Miro? Jo, takže v Čechách a na Slovensku organizujeme Drupal meetupy, ty organizujeme zhruba raz za dva mesiace na tie technické témy a Drupal meetup je asi taká najmenšia jednotka. Čiže tam sa stretne tá lokálna komunita, porozpráva sa. Tie meetupy môžu byť pre jednotlivé mesta, to môžete vidieť aj v iných komunitách, napríklad PHP Kaži, tak tí majú meetup v Brne, v Ostrave, v Prahe, skúšali to na Slovensku v dvoch mestách. Nad tým sú nejaké Drupal campy, ten organizujeme tiež spoločne v Čechách a na Slovensku Drupal Camp CS, tie bývajú zhruba raz za rok, raz za dva roky. A potom teda na tej globálnej úrovni sú DrupalCony, to je väčšinou stretnutie pre ten daný kontinent alebo pre nejaký väčší región. A medzi tým môžu byť nejaké regionálne summity, tie sú napríklad hlavne v Amerike, Bay Area, Drupal Camp, čo je časť Kalifornie v podstate, alebo potom nejaký kanadský Drupal Camp, znovu časť Kanady, čiže sú to nejaké väčšie regióny. A to porovnanie tých DrupalConov, neviem, chalani, vy ste boli na nejakých offline DrupalConoch alebo iba na online? Ja som bol jenom na jednom v Praze. Ja som bol taký v Praze, no, to už je pár let. Ale samozrejme na českých Drupal Camp, co sa tak jezdím pravidelne. Uh-huh. Tak možno, Honzo, skús popísať ty, že v čom vidíš rozdiel medzi DrupalConom tým naživo a tou onlineovou verziou a potom možno skúsim ja povedať niečo z môjho pohľadu. Tak tá onlineová verze, tam mi v podstate chybí kontakt s ostatními kolegy z oboru. Co se týče náplně, tam bych řekl, že je to více méně podobné. Samozřejmě letos jsem měl trošku větší pocit, že na těch živých akcích jsou třeba přednášející o něco líp připravení, ale to už je hodně jako subjektivní názor. Nicméně to, co dělá ty akce těmahle akcema, tak je fakt to živé setkávání s dalšíma drupalistama a věci, které si člověk řekne mezi přednáškama, ať už s ostatníma, nebo třeba i s těmi přednášejícími. Mm-hmm. Ještě jsem se chtěl zeptat, já když jsem jako takhle začínal s těma drupalovýma akcema, nevím, 15 let zpátky jsem byl na nějakém prvním Drupal campu v Praze a mě zaujalo, jako měl jsem to ze začátku z toho takový pocit, že to někdo organizuje nějak jakože centrálně, nějaký jako dries ze zhora jako organizuje každou akci na světě, protože oni jsou takové, jako je tam taková zvláštní systematičnost v těch názvech, že jako když se řekne DrupalCon, tak vždy víme, že to je celosvětová velká konference. Když je to Drupal Camp, tak je to spíš jako lokální konference, kde jako jak kde, ale spíš tam bývají jako jenom ti domorodci. A u žádných jako jiných technických
jako meet na tu konferenci jsem se jako s toho, s tím tím nesetkal, jo? Tam vždycky jako bylo, že to zase každý jako nazval, jak chce, ten, kdo si to organizoval. Tak jako, jak to je vlastně s tou Drupal konferencí, jako Drupal asociace to nějak jako centrálně jako rozdává, anebo tam je nějaká míra decentralizace? Čem to je? Organizovanie týchto meetupov a Drupalconov je decentralizované a tá naming convention bola asi v podstate nejako dobrovoľne určená, že ľudia videli, že niekde sa to volá camp, tak aj oni to začali volať camp a my sme sa vlastne nad tým už nezamýšľali. V Čechách a na Slovensku organizujeme Drupal Camp ako asociácia pro Drupal, čo je česká organizácia zastrešujúca Drupal Activity a na Slovensku máme Slovenskú Drupal asociáciu. Ale tieto asociácia nemajú vlastne nič spoločné s tou celosvetovou. A tá celosvetová zastrešuje organizáciu severoamerického Drupalconu a na tie ďalšie Drupalcony, ktoré sa konajú, ako napríklad ten v Európe, predávajú licencie, čo je pomerne nová vec. Vy ste obidvaja spomínali, že ste boli v Prahe, tak ten bol vlastne ešte organizovaný Drupal asociáciou, ale tento posledný, tento Drupalcon Europe Online a minuloročný, čo bol vlastne Drupalcon Amsterdam 2019, tak tie boli organizované už konferenčnou spoločnosťou Kuony, ktorá sa zaoberá organizáciou rôznych eventov po celom svete. A tam sa vlastne rozhodli rozdeliť to takto, lebo tie európske akcie, respektíve akcie mimo Severnej Ameriky, prinášali väčšinou dosť vysoké straty pre Drupal asociáciu. Tam, keď si pozrete pomer tých výdavkov, tak pomerne vysoké náklady sú vždy za prenájom toho konferenčného priestoru plus za catering. A tým, že to bolo všetko organizované z Ameriky, tak tam bolo proste veľký overhead, bolo potrebné aj tak najať lokálnu agentúru, ktorá zastrešovala komunikáciu s tým konferenčným centrom, či sa to reálne tej Drupal asociácii neoplatilo. A keďže to je ten severoamerický, predsa len majú to v nejakých svojich tých troch časových zónách väčšinou, tak tam nie je moc čo riešiť. A ono je trochu zavádzajúce, že sa to volá aj severoamerický Drupalcon, lebo je to vlastne vždycky iba v Amerike a to je zase kvôli tomu, že Drupal asociácia má sídlo, myslím, že v Portlande a tam sa potom na nich sťahujú nejaké daňové zákony, ktoré musia dodržiavať a kebyže to chcú organizovať v Kanade alebo v Mexiku, tak by to už mohlo spôsobovať nejaké daňové problémy. Souvisí to, že se to přesunulo na agentury nějak těmi články, co byly před pár lety o předraženosti těch akcí, mismanagementu, možné korupci a tak při organizaci? Ty články, já jsem zachytil články, které se zaoberaly tým, že tie akcie boli predražené, to, že by boli nejako skorumpované alebo mismanaged som v nich nezachytil, ale áno, súviselo to s tým, že tie akcie tým, že sa platil personál Drupal asociácie, ktorý komunikoval s eventovou agentúrou v Európe, tak tam bol vlastne dvakrát cena za stav. Čo je akože pri organizácii takého veľkého eventu je relatívne veľká položka. A tým pádom Drupalcon vo Viedni bol posledný, ktorý organizovala Drupal asociácia. To bol myslím, že ročník 2017. A následne v roku 2018 zorganizovala Drupal komunita, čiže to nebola ani agentúra, ani Drupal asociácia, ale európska komunita sa dala dokopy a zorganizovala konferenciu Drupal Europe. Tá bola v Nemecku. A počas toho roka 2018 sa následne sfinalizovali zmluvy s eventovou agentúrou a od 2019 dostali licenciu na 2 roky, čiže na minuloročný a na tohtoročný event dostala licenciu Kuony a zorganizovala tieto dve konferencie.
Ty tomu říkáš licence. Znamená to teda, že si nemůže kdokoliv zorganizovat svůj Drupal akci? Může si zorganizovat ktokoliv svou Drupal akciu, ale DrupalCon je trademark. To je jediný trademark, myslím, z týchto akcí. Čiže oni vlastně dávají... Hej, pokiaľ si to nazveš Drupal Europe 2021, tak si môžeš zorganizovať celoeurópsku Drupal akciu, ale je otázne, že ako by to bolo jednak prijaté komunitou a ako by to bolo, či by si to vlastne zvládal. Lebo tam bol problém ten, že v tom 2018 sa to pokúsila zorganizovať komunita, ale tam išlo, tie financie bol jeden problém, že tam si proste pár členov komunity pobralo úvery na to, aby vedelo zaplatiť konferenčný priestor a ďalší rok jednoducho také riziko a taký stres nechceš podstupovať. Týkají se tady ty licenční věci též Drupal Campu, to znamená těch menších akcí? Nie, Drupal Campu sa to zatiaľ netýka, aj keď tam sú tiež nejaké pokusy nie priamo licencovať Drupal Campy, ale nejako profesionalizovať organizáciu tých Drupal Campov tým, že Drupal asociácia by chcela organizovať školenia pre organizátorov alebo pre zástupcov komunít a tie certifikované komunity by potom mali z toho nejaké výhody. Ale to je zatiaľ v štádiu riešenia, viackrát to bolo zamietnuté, čiže dúfam, že k tomu nikdy nepríde, lebo ja teda nie som ochotný platiť za to, že sa budem môcť zacertifikovať. Jo. Takže v zásade, když se to zestruční, tak Drupal kony jsou monopolizované tím trademarkem, ale Drupal Campy tam to jako jsou maximálně tak snahy o nějaký profesní cech. Hej. Ale nikdy to asi nezakážou, že? Pravděpodobně asi nie. Tam to souvisí dost aj s tým, z mojho úhla pohledu, že ako sa zmenil segment, na ktorý sa Drupal zameria. Voľakedy to boli hobbyci, čiže voľakedy aj tie konferencie boli viac orientované na programátorov, boli viac orientované na tú komunitu a teraz je trend tlačiť to do toho enterprise priestoru, čiže severoamerický DrupalCon sa už zmenil tým štýlom, že sú tam tri oddelené tracky, na každý zvlášť si musíš kúpiť lístok, a na každom z tých trackov máš content, ktorý je orientovaný špeciálne na ten track. Čiže máš tam track, že marketéri, máš tam track developeri a potom je tam ďalší track, tuším, business. A čiže snažia sa to šiť na mieru tých daných cieľových skupín. A v Európe to zatiaľ neprechádza, lebo v Európe sa stále Drupalcon tvári, že je viacej developerská konferencia, aj keď to podľa mňa už veľmi neplatí. A to myslím, že bolo vidno aj v tom Honzovom článku, že je tam dosť biznis obsahu, respektíve je ten obsah podaný nie až tak do hĺbky, aby keď tam príde nejaký decision maker, tak aby vlastne mal niečo z tej konferencie. Aby sa skôr dozvedel, že Drupal ponúka aj takéto možnosti a nie, že ako spraviť túto konkrétnu feature. Mhm. Ještě bych se tě zeptal, Honzo, na trošku, jestli můžeš něco trochu víc o té online verzi, jaký jsi z toho měl pocit? O té online verzi? No, rozhodně to bylo fajn v tom, že jelikož jsme kvůli covidu a věcem okolo se nemohli nikde setkat na živých konferencích, tak to hodnotím jako 100% plus. Ono samozřejmě, pokud přijde na nějaké konkrétní vývojářské věci, tak člověk si dneska dohledá na YouTube nebo všude možně spoustu dalšího obsahu, který ho zajímá. Nicméně já vždycky říkám, že dohledat si sice můžu všechno, ale musím vědět, co vlastně chci hledat. A tyhle ty konference jsou třeba z mýho pohledu jako vývojáře zajímavé v tom, že nastolí nějaký téma, který jsem třeba do té doby neřešil, nebo který by mě nenapadlo řešit a proto jsem rád, že něco takového je. Takže určitě jako plus za to, že alespoň nějaký DrupalCon byl. S tím, že co se týče toho obsahu, tak vlastně jak říká Miro, no já se přiznám, že mám raději ty vývojářsky orientované záležitosti. Nejsem až takový biznisově orientovaný člověk. Pak je teda otázka, jest,
jestli pro ty biznismeny nebo manažery a podobné lidi to bylo podané dostatečně tím jejich stylem. Já si myslím, že spíš než biznisovou nějakou záležitost tohle řešilo částečně developery a částečně si okolo toho, kde Drupal třeba pomáhá neziskovým organizacím a takhle, ale té biznisové stránky jsem si tam upřímně moc nevšiml v tom programu. Jo, mě to taky nějak moc neobtěžovalo tím, že si můžu vybrat, jako já jsem to koukal ze záznamu, tak můžu si vybrat to, co koukám. Ale spíše jsem mířil k tomu to technické zabezpečení, že ty to ve svém článku srovnával se Symfony konferencí. A já teda jenom řeknu, že jako ze svého pohledu jsem teda mám trošku zklamaný, ale možná, že mám trošku jako bias, jako, že jsem mám blízko k té technice a k eventům. Takže jsem si říkal, že aspoň ten moderátor jako mohl mít lepší mikrofon než drátové sluchátka od iPhoneu a mohl mít trošku lepší studio než obývák jako s prádlem, co se mu válí v pozadí a tak, jo. Obecně ta technická stránka té konference, já jsem upřímně na to byl minimálně ten první den hodně naštvaný, zvlášť když jsem to srovnával s Symfony World, co byl tuším týden nebo 10 dní předtím, kdy vlastně měli to na podstatě bezproblémové platformě, kde jsem viděl jednotlivé přednášky, tuším ve 3 pásmech, i to zpracování bylo takové, že jsem si připadal, jako bych seděl v nějakým přednáškovým sále. To znamená, byly hudební předěly, byly ty slidy a všechny tyhle věci, co normálně na konferencích bývají. V případě DrupalConu to bylo takové hodně, nechci říkat ani amatérské, ale hodně, hodně nepodařené. Ten přenos fungoval, pokud jsem to pochopil, přes Zoom, který se streamoval do té konferenční aplikace v prohlížeči. Spousta uživatelů si stěžovala, včetně mě, že jim ten Zoom zobrazoval pouze černé okýnko, takže alternativní řešení bylo místo konferenční apky ve webovém prohlížeči pustit samostatný Zoom a sledovat to tam, což znamenalo opětovné přihlašování i potom přepínání mezi jednotlivými pásmy bylo krajně nepohodlné a tak dál. Spousta přednášejících měla ani by mě nevadil třeba nekvalitní mikrofon, i když někdy to bylo jako hodně, hodně, hodně zřetelný, ale spíše ruchy okolo. To znamená, v některé přednášce tam půlku proslovu proštěkal pes, v dalších byly zase ruchy z okolí, které to značně znepříjemňovaly a tak dál. Miro? Jo, já jsem se vlastně budem reagovat na 2 věci. Jedna byla to, co si hovoril, že zdalo se ti málo obsahu pre biznis a zároveň ten obsah pre developerov asi nebol až taký kvalitný, ako si očakával. A to je práve tá rozdvojená osobnosť toho európskeho DrupalConu, že na jednu stranu pri americkom sa to snažili nejako rozdeliť, ale v Európe bol vždycky pretlak developerov, že ten biznis sa deje skôr v Amerike a v Európe skôr development. Čiže ten európsky DrupalCon nejako moc nejde pretlačiť tým smerom, že budeme mať z toho biznisovú konferenciu. A na druhú stranu si myslím zároveň, že pre developerov existuje oveľa lepšia konferencia na celoeurópskom formáte a to je Drupal Dev Days, ktoré sa tento rok bohužiaľ nekonali. Dúfam, že sa budú konať 2021. A to je práve konferencia zameraná na ideme do hĺbky a ideme contribution. Čiže to je myslím si, že to správne fórum pre developerov. Otázka, čo potom spraviť s DrupalConom, ktorý minimálne v Európe môže vyznievať trochu zbytočne. A druhá vec, na ktorú chcem reagovať, je to porovnanie s tými jednak s offline DrupalConmi a potom s online konferenciami. Ja som bol zhruba na 5 DrupalConoch, ktoré boli naživo a tam bolo vidno trochu úpadok aj komunity, aj tých samotných eventov. Na prvom som bol v 2014 a tam bolo v Amsterdame cez 2000 ľudí. Posledný DrupalCon, ktorý bol naživo vo Viedni, bolo 1100-1200 ľudí. Čiže tam ten pokles toho záujmu je enormný. A
Presne ako si hovoril, na ten DrupalCon nejdem kvôli tomu väčšinou, aby som si pozrel prednášky, idem tam na to, aby som sa jednak stretol s ľuďmi, s ktorými sa inak naživo nestretnem, to sú väčšinou developeri z Ameriky, ľudia z Akvie, ľudia z iných amerických firiem. A druhá vec, ktorá ma tam láka, sú buffy, čo je Birds of Feathers, kvázi také inšpiratívne alebo teda také brainstormingové bloky na nejakú tému, a tam sa väčšinou rieši práve to, že akým smerom sa bude Drupal ďalej uberať, alebo keď je nejaká iniciatíva, tak sa tam rieši to, že ako sa ďalej tá iniciatíva bude vyvíjať. A druhá vec sú teda tie online DrupalCony. Bol som aj na DrupalCon Global, čo bola náhrada vlastne za severoamerický DrupalCon. Tam to bolo podľa mňa veľmi nešťastne odkomunikované, pretože sa to snažili komunikovať ako globálny DrupalCon, ale pritom všetko sa dialo iba v americkom časovom pásme. Čiže nie je moc globálne, podľa mňa. A tam sa použila práve platforma Hopin, ako aj na tom Symfony World, ale ja som s ňou bol veľmi nespokojný, pretože proste prednáška mi sekala každý 10 sekúnd a na rozdiel od tohto DrupalCon Europe, tam nebolo to fallback riešenie, že nemôžem si to otvoriť v tom Zoome, keď mi to seká, nemôžem si to otvoriť na YouTube, na Vimeo alebo hocikde. Čo tam bolo trochu výhodou, aby sa dvihla kvalita tých prednášok, bolo, že tam boli práve tie pre-recorded prednášky, ale tam zase chýbal ten element toho, že nejaký kontakt s tým prednášajúcim. A to si práve ty písal, že na tom Symfony World bolo, čiže to mi príde, že na tom Symfony World bolo asi tým pádom lepšie vyriešené. A pokiaľ by som to mal zhodnotiť, tak za mňa DrupalCon Global bol o niekoľko stupienkov nižšie ako tento DrupalCon Europe, ale teda asi to nebolo úplne profesionálne alebo úplne najlepšie zorganizované. Teďka sa podívame na Dreesnode. Miro, co ťa v Dreesnode zaujalo? Ja som pravdu povediac z Dreesnode tento rok preskočil. Videl som iba dúhový záver. Ale viem, že sa tam teda dosť rozprávalo o tom, ako sa Drupal za tých 20 rokov vyvíjal, čo podľa mňa mohlo byť asi zaujímavé. Ja som sa na to teda díval celé. Zaujalo mne práve ten souhrn toho, jak on jako popsal. Byl tam jeden krásny slide, kdy jako do těch 20 let Drupalu, který bude někdy tento rok, ne, ta příští rok, bude mít Drupal 20 let, tak tam do toho na těch 20 let promítl loga všech možných technologií, které se tehdy jako protočily za ten čas. A tohle to jako pro mě vypadalo trošku impozantně, jo? Jak Drupal vlastně jako přežil všechny tyhle technologie, které už jsou dávno v zapomnění a pamatujou si to jenom starší nové, tak tohle to bylo jako zajímavý, že a on v této přednášce popisoval, nebo respektive snažil se rozklíčovat, co Drupal dělal správně, že i po těch 20 let je stále relevantní. Ten závěr, on řekl, že závěr je, že Drupal dělal vždy to, co chtěli uživatelé. To je něco, s čím nevím, jestli bych souhlasil, a respektive do té míry, do jaké to dělal, si nějak se mi nechce věřit tomu, že by to dělal dostatečně dobře na to, aby to stačilo. Tak já jsem trošku skeptický k tomu, co řekl Dries, ale asi nemáme nic moc lepšího, než to, co řekl on. Nebo napadá vás něco? Tak já jsem v podstatě taky trošku skeptický vůči tomu. Mě třeba vadí, že ten Drupal se odklonil trošku od těch hobby vývojářů směrem k těm více profesionálním nebo těm enterprise řešením. No. Což si nemyslím, že je důkaz toho, že by dbal vyloženě na to, co chtějí uživatelé nebo vývojáři toho Drupalu. Hej, s tím musím souhlasit, že to na mě příliš přesvědčivo nevyzněva, protože mám pocit, že do sedmičky byly přidané CCK, čo uľahčuje život vývojárom. Do osmičky boli pridané views, čo znovu uľahčuje život vývojárom. A vlastne až v priebehu osmičky sa začali prioritizovať end-usery,
A čiže s tým by som asi veľmi nesúhlasil. Skôr by som povedal, že Drupal dokázal dostatočne pružne reagovať na tie zmeny, ktoré nastávali, a zároveň nie až tak rýchlo, aby sa musel postaviť úplne nový framework kvôli tomu. Ja si říkám, že možná si jenom různě vykládáme tu terminologii, kterou on tam použil, jakože on použil jako users, ale možná pod tím myslel jako vývojáři, kteří používají Drupal a něco v něm staví. V Drupalové komunitě bych možná radši použil jako terminologii třeba site builder nebo něco takového. Webmaster. Což já jsem to takhle jako chápal a i tak se mi zdá, že to jako nevždycky úplně upřednostňovali. Ale osobně si říkám, že já na Drupalu, jako, když na to podívám ze svého pohledu, proč já s Drupalem jsem asi, nevím, třeba 15 let, tak že to je, že dokáže zahazovat historickou zátěž. Jo? Což je jako takový jako plus i minus, ale myslím si, že to je ten hlavní důvod, proč ten Drupal zůstal relevantní. Že když něco bylo zastaralé, tak se klidně nebálí jako zahodit zpětnou kompatibilitu, a prostě udělali to nově a líp. Jo, a i když tohle je strašně kritizované, že jako přechod ze Drupal 7 na Drupal 8 byl snad nejhorší zářez zpětné kompatibility, co kdy byl, ale já si myslím, že to ve výsledku Drupalu hodně pomohlo, že i kvůli tomu zůstává relevantní, i když to bohužel jako stálo spoustu jiných věcí. Jo, třeba odříznutí hobíkové komunity a tak, ale když to teda jako se nám zjíme těch technologiemi velkými, tak třeba ten WordPress, který zpětnou kompatibilitu jako bude držet snad do doby kamenné. A je to bohužel vidět ale na jeho technické kvalitě. Jo, že je vidět, že by rádi dělali věci jako nově, líp a tak, ale oni prostě nemůžou zahodit ty hromady blogů, které jsou na tom postavené a už ani nejsou udržované. A tím bych to asi uzavřel. Co myslíte? Mňa zaráža, že Drupal, čítal som si práve blog, ktorý napísal Jeff Girling, tuším, o tom, že práve polemika na to, že či ten BC break pri Drupal 7 a Drupal 8, či nebude znamenať koniec Drupalu. A práve v komentároch tam bolo veľakrát vytýkané, že musíme používať Composer. Ale mne nepríde, že Symfony, alebo Nepe, alebo iné PHP-čkové frameworky by nepoužívali hobíci a zároveň tam ten Composer podmienkou je. Čiže mne príde tá argumentácia trochu taká zvláštna a zároveň si nemyslím, že asi chceme úplne ľudí, ktorí vedia copy-paste z Stack Overflow bez rozmýšľania, bez toho, aby rozumeli, čo to vlastne spraví a neviem, aspoň ja tak vnímam tých hobbykov, ktorí boli, aspoň tých, ktorých som poznal a prestali robiť s Drupalom. Neviem, či je možno v Amerike, či bola iná kategória hobbykov, alebo či vy poznáte inú kategóriu hobbykov. Honza vždycky brání hobbyky, tak skúsi k tomu vyjádřit. Tak ona je otázka, co to ten hobbyk je, no, jestli je to človek, ktorý třeba zvládá nainstalovat WordPress na běžný hosting tím, že ho překopíruje přes FTPko nebo zmáčkne někde tlačítko na jednokrokovou instalaci v rámci administrace hostingu. A nebo jestli hobík je někdo, kdo se umí připojit přes SSHčko, pustit tam třeba Composer a udělat child téma od nějakého tématu zhledu, který se mu líbí. No. To už je podle mě docela zásadní rozdíl mezi nějakýma dvěma skupinama těch hobíků, s tím, že podle mě takový, nevím, jestli je to český specifikum, ale u nás zas není tolik hostingu, kde by ten Drupal jel na první dobrou, jo, když to takhle řeknu. Zvláště ten, který by se instaloval přes Composer. Jo, což podle mě zavírá bránu strašné spoustě lidí a oni si řeknou, aha, tak já jsem to tady nakopíroval, nejede mě to, nebo Composer tam nejde spustit, tak já půjdu třeba k WordPressu, který jede na 99,9% hostingu v Česku. Mě tady napadá otázka,
Proč by nás vlastně hobbyci měli zajímat? Protože já třeba ze svého pohledu těžko říct, jestli bych se Drupalu někdy dostal, kdybych nebyl nejdřív hobík, což bude, myslím si, že velká část jako dnešních, jak to nazvat, Drupal seniorů. Tak, ale zase na druhou stranu, když na to podívám jako z pohledu cílových skupin, tak jako v kategorii hobíků je taková konkurence, a že tam jako nevím, jestli Drupal může přinést něco nového, ale naopak jako v kategorii enterprise systému, jo, systému pro velké projekty, složité projekty, tak tam je jakoby v kategorii open sourceu ta konkurence strašně malá, zvlášť, když si to ještě vyfiltruju na něco, co má site building na úrovni Drupalu. Jo, to snad jako není žádná konkurence Drupalu. Tak já si říkám, jako proč by Drupal se měl spát do cílovky, kde mu to vždycky půjde blbě a je obrovská konkurence, když má takovou velkou tržní příležitost v enterprise. Tak jeden z těch důvodů, co mě napadá, je ten, že třeba, co já takhle se setkávám s nějakýma manažerama, tak pro ně je třeba atraktivnější WordPress z toho důvodu, že má širší uživatelskou nebo vývojářskou základnu. Samozřejmě pak je otázka, kolik z toho jsou hobíci nebo kolik z toho jsou lidi schopni něco naprogramovat, když je potřeba, ale to je podle mě plus toho WordPressu, že je prostě větší množství vývojářů a manažer na to slyší. Mm-hmm. Na druhou stranu teda musím říct, že alespoň z mé zkušenosti, tak jakmile přišel Drupal 8 a v podstatě ty hobíky zařízl, tak já třeba mám více poptávek z nějaké právě té, nechci říkat úplně enterprise sféry, ale z větších firem, kde ten Drupal začali brát tak nějak více vážněji, jo? Což předtím nebylo. Já se teda pořád setkávám občas s tím, že když někomu, kdo Drupal jako moc nezná, jenom o něm slyšel kdysi dávno, tak se jako diví, skoro se někdy stydím jako před takovýma lidma říct, že jako dělám v Drupalu, jo? Že hned si říká, to je to, co se snad zdechlo spolu s Joomlou, ne? Většinou to říkají tak expresivně, ale obvykle si to myslím. Tak já doufám, že teda jako Drupalu se podaří z tady tohoto vyhrabat, té pověsti. A Miro, chceš něco říct? No já jsem chcel ještě k tomu, že prečo by nás mali hobbyci zaujímať, jaký je rozdíl mezi tým hobbykom, kterého poznám já a tebou, aj keď ste obidvaja začínali jako hobbyci. Tak presne ako hovoríš, tak je to kvôli tomu, že potrebujeme nejako rozširovať ten počet ľudí, ktorí s Drupalom robia a aktuálne je to veľmi ťažko. My sme na Slovensku skúšali nejaké Drupal tréningy alebo nejakých stážistov brať do firmy, ale z toho tréningu nám zo 4 ľudí vyšiel jeden perspektívny a z tých stážistov myslím, že ani jeden. Takže je to veľmi ťažké. A ten rozdiel je to, že ty si nezostal stagnovať na jednom mieste, že si sa neuspokojil s tým, že OK, keď toto skopírujem, tak to robí to, čo chcem, ale snažil si sa tomu porozumieť a posúval si sa ďalej. Čiže pokiaľ sme odrezali takých hobbykov, ktorí sa chceli posúvať, tak je mi to ľúto, ale myslím si, že tie príležitosti sme ponúkli aj ako komunita, aby sa posunuli na Drupal 8, aj by ich to vlastne malo ich samých trápiť. A potom je otázka, že keď ich to aj trápilo, či neprešli na nejakú inú technológiu. Napríklad, keď už viem objektové programovanie, tak prečo by som mal používať Drupal a nie Symfony s nejakým Easy Admin bundlom alebo Laravel tiež s nejakým podobným zázrakom. Hmm. No, a prejdeme k ďalšímu tématu. Ja som videl prednášku GitLab Deep Dive for Drupal Developers. A tam ze začátku ukáže novou integraci GitLabu do Drupal.org, ale moc času tím nestráví a pustí se do přehledu funkcí GitLabu obecně. Ukazuje to, myslím si, že na hostovaném GitLab.com. Ukáže nástroje na projekt management, issue boardy, tagy a podobně. Ukáže taky web ID, nebo jak se to vlastně vyslovuje správně. A podrobněji se pak věnuje continuous integration. Není tam nic moc pokročilého, takže přednášku doporučuji spíše lidem, kteří GitLab zatím aktivně nepoužívají. Nevěnoval se placeným funkcím,
to by bylo na mnohem déle a stejně by to moc lidí nevyužilo, protože GitLab spoplatňuje funkce spíše pro větší týmy a Freeplan udržuje použitelný pro většinu vývojářů. Takže připadá mi ta přednáška jako takový dobré entry pro lidi, kteří se k tomu zatím nedostali, ale já jsem se moc nedozvěděl. Já jsem mal tu přednášku mezi tými, které jsem chtěl vidět. Zatím jsem se k ní nedostal a na základě toho názvu jsem tiež popravdě očekával více, než hovoríš. Jsem zvedavý. Mm-hmm. Keby si mal například GitLab porovnať s GitHubom, tak je něco, co ti chýba na GitLabe? Asi někdy větší důraz na použitelnost, ale nemyslím, že to je tak špatné. Jakože, jestliže GitLab je zaměřený na lidi, co to používají hodně a často, tak si nemyslím, že to je nějaký zásadní problém. Ale už jsem jako slyšel, že jako lidi GitLabu nedali šanci kvůli tomu, že jim připadal například pull request workflow příliš jako složité ve srovnání s GitHubem, ale zase neviděl bych v tom nějaký zásadní problém, protože používat webové rozhraní GitLabu na změnu pár textů na webu v HTML, tak jsem naučil spoustu lajků, včetně svojí mamky, a jako zvládají mi posílat merge requesty, takže asi to nebude nic moc zásadního. GitLab, když srovnám, tak spíše bych to dal jako naopak, že jako ten GitLab mi připadá mnohem lepší, protože má spoustu jako dalších funkcí a ještě donedávna platilo, že byl výrazně levnější, to znamená, že nestál vůbec nic. Dneska už to GitHub hodně dorovnal ty, pro spoustu cílovek ty ceny na nulu. Ale jinak si říkám, například ten současný GitHub, jak udělal ten GitHub Actions, tak mně připadá, že v podstatě skopírovali všechno dobré z GitLab CI a udělali to ještě o něco jednodušší. To si myslím, že může být velmi zajímavý krok v konkurenčním boji a já doufám, že GitLab se aspoň trošku poučí a udělá taky ty věci trochu jednodušší. Nikdo nic k tomu? Miro, tu máte má? Tak prednášku, kterou jsem já viděl, byla o traceování, distribuovaném traceování v Kubernetes klastroch, čo bylo pro mě zaujímavé, keďže právě nasadzujeme v Jopiku prvého klienta na gulácký Kubernetes a všiml jsem si, že mezi tým, ako keď mám nainštalovaný normální fyzický server, tak tam väčšinou dokážem nájsť problém alebo takzvanú root cause analysis veľmi jednoducho, alebo teda netrvá to až tak dlho, ale v tých distribuovaných systémoch, keď vlastne ja iba deployujem nejaký config a ten cloud alebo ten provider za mňa spraví dosť veľa vecí, tak tam je veľmi jednoduché niečo prehliadnúť. Honzo? Co je root cause analysis? Keď máš nejaký problém a snažíš sa dopatrať, čo bolo jeho základnou príčinou, čiže príklad, nejde mi web a potrebujem zistiť, že vlastne spadol mi Nginx. Čo sa tam teda dozvedel? No, dozvedel som sa vlastne, že aké nástroje na to používajú. Tie sa čiastočne... prednášajúci bol Zakvier, to je nutné povedať. Čiže oni to riešia na trochu väčšej škále než my. A tie nástroje, ktoré oni používajú, jeden z nich je Istio, čo je nástroj na traceovanie komunikácie medzi jednotlivými komponentami systému. Čiže vidím komunikáciu medzi jednotlivými kontajnermi v pôde, medzi jednotlivými podmi. A tam je trošku problém s tým, že zatiaľ veľmi nefunguje traceovanie medzi aplikáciou a databázou cez TCP, čo sme práve my potrebovali využiť. A druhý tool, ktorý ukázali, bol traceovanie samotnej aplikácii a ten tool sa nazýva Jaeger, ale tam to bolo priamo v špecifickej aplikácii, čiže neviem, či by sa to dalo traceovať aj v niečom takom ako Drupal.
Mňa skôr zaujímalo to Istio, lebo to sme vlastne používali, tak som chcel zistiť, že či majú nejaký iný config ako my a či to napríklad tu MySQL vie vydebagovať, ale teda zjavne nie. A teda samozrejme na záver odporúčili New Relic alebo teda podobné webové tracere, kde mám pusteného démona v pode a ten démon mi zbiera vlastne všetko, čo tá aplikácia robí. Používaš New Relic? Používali sme ho v tomto jednom konkrétnom prípade, ale nemáme ho kúpený. Používame to vlastne ad hoc, že keď to treba, tak použijeme trial. Ale používal som ho na jednom projekte a tam to bolo celkom fajn. Prípadne som používal System X, alebo tak nejak sa to volá. A ešte som používal Black Fire od tvorcov Symfony. To sú všetko vlastne vizualizátory na XHProof, čiže sa nemusíte dig through. Nemusíte sa prekopávať tým, čo vám vypluje XHProof, ale ten New Relic, prípadne Blackfire vám to zvizualizuje, ukáže vám, koľkokrát bola nejaká funkcia volaná, koľko trvalo volanie tej funkcie. Já jsem viděl přednášku o Cypressu, jak si v jedné hodině udělat nějaké základní testy pro Drupal site. Prezentace to teda ukazuje ve 20 minutách, protože to vypadá, že mu na poslední chvíli zkrátili časový slot. Takže ve 20 minutách ukazuje, jak udělat základní UI testy. Je tam vidět, že Cypress testy se dělají opravdu velmi jednoduše. Ukazuje, jak je exekuce rychlá, jak si v uživatelském rozhraní Cypressu jednoduše může přehrávat, co se dělo, v jakémkoliv bodě si vyvolat DevTools a projít si snapshotu domů. Osobně až tak netrápí tvorba testu, pokud je spouštím na lokále, kde je to fakt jednoduché. Více práce s tím je, jak řešit destruktivní změny, abych to mohl spouštět v produkci, třeba po deployi. Destruktivní testy, myslím, že se tam něco změní v té sajtě a tedy to nechci dělat, nechci to spouštět přímo na produkci, ale tam myslím si zatím, že to stačí, že budu mít prostě sadu destruktivních a nedestruktivních testů s tím, že na produkci po deployi nechám spustit jenom ty nedestruktivní, jo? Takže vyzkouší to třeba, že jsem schopný přihlásit do administrace, že jsem schopný tam otevřít formulář pro noteform nějaký, ale nebudu ho odesílat. V destruktivním testu bych ho zkusil odeslat a podíval se, jestli ten obsah tam objevil správně. Takže prezentace byla rychlovka, nakonec odkázal se podívat do dokumentace, co všechno jde dělat a jakože v Cypressu toho jde dělat opravdu hodně, má spoustu pluginů a tak. Jak vy řešíte testování hlavně produkce s tím, že pro posluchače napište nám prosím do komentářů, jak to řešíte vy. Připadá mi, že to je zatím takové nemoc popsaná oblast, jak to vlastně řešit jednoduše a efektivně. My používáme na testování Behead, čo je vlastně rovnaký princip jako Cypress. A to testování produkcie, tak my právě netestujeme produkci, my testujeme těž nějakou preprodukci s tím, že vždycky o polnoci sa nám vyrobí nový backup databázy z produkcie, očistí sa, zostane tam vlastne iba nejaká vzorka dát a potom nad tú databázou spúšťame tie testy. Uh-huh. A pri nasazování do produkce tam máte nejaký automatický test, že sa to povedlo? My máme nasazovanie vlastne pri každom komite, čiže tamto vždycky to zbehne na tej preprodukčnej databáze, alebo teda na tej testovacej, ale potom už netestujeme priamo na produkcii nič. Jo. Honzo, co ty? Ty děláš menej enterprise věci oproti Mira? Máš k tomu nějaký vstup? No já jsem vyzkoušel celou řadu tady těch testovacích nástrojů. U žádného jsem popravdě nezůstal delší dobu.
úplně první, co jsem nějak takhle řešil, tak byly vlastně kontroly frontendu, když jsem využíval Selenium a nějaký napsaný skripty na tvorbu screenshotů a pak to vlastně očima porovnával, což teda není úplně hifi řešení. Momentálně teď nemám žádnou takovou velkou věc, kde bych potřeboval nějaký extra robustní řešení, nicméně chystám se určitě začlenit ten Cypress, protože z různých přednášek, ať už teďka, nebo i třeba na tom Symfony, tak mě to zaujalo, čili chtěl bych to do toho svého workflow zabudovat. Mm-hmm. Další přednášku, kterou jsem viděl, tak je Welcome to the party with serverless one-stop shop. Tato přednáška nebyla o Drupalu, ale o řešení, které postavili na serverless frameworku pro obsluhu checkout procesu pro velké festivaly. Řeší tím škálování nejen pro vysokou nárazovou, ale i skoro nulovou návštěvnost, když se nic neprodává. Prozradil třeba, jak se vypořádat s neškálujícím dodávatelem, kterému by jejich lambdy hned shodil server, nebo jak se jim ta infrastruktura najednou hodila, když potřebovali potvrzovat přístup pro online streamy s řádově větší návštěvností. Pokud jste lambdu už použili, tak si asi tady budete nudit, i když ty fotky z jejich akcí a festivalu vypadaly fakt krásně na těch slidech. Další přednáška byla Drupal loves NoSQL databases or how to serve 1 million entities out of Drupal website. Tady to byl taky e-commerce use case. Potřebovali z PIMCore, což je takový headless CMS-ko pro commerce produkty, to znamená nezabývá se dalšími částmi e-commerce, jenom řeší jenom CMS-ko pro produkty. Potřebovali z PIMCore do Drupalu dostat asi 1 milion produktů a synchronizovat s minimálním zpožděním a zátěží na straně Drupalu. Kvůli pomalosti MySQL by měla klasická migrace trvat třeba 6 hodin a úplně přitom vytížit databázy, ale oni to potřebovali dělat za plného provozu a bez extrémních investicí do databázového klastru. Proto se rozhodli použít Elasticsearch jako prostředníka, ze kterého Drupal načítá celé entity pomocí modulu External Entities, kde stačilo jen dopsat plugin. V Drupalu se to pak ještě kešuje v paměti. Výkon je prý parádní, ale setkali se i s problémy, jako třeba nedořešená multijazyčnost entit modulu External. Tady tuším, že Miro by k tomu něco mohl říct ohledně Steve. Ty ani nie. External Entity jsem nepoužíval. A oni ten PIMCore mají aj v produkci, alebo to je jako, že mali predchádzajúce riešenie PIMCore? Oni ho mají v produkci pro předcházející řešení, s tím, že dělali nový e-shop pro stávající databázy produktů. Mm-hmm. Takže ta synchronizace byla teda jednorázová, nebo? Ona byla právě živá. Jo, oni mají všechny procesy navázané na ten PIMCore, v něm to všichni spravujou, tam se to lije z jiných systémů, takže oni potřebovali držet jako živou synchronizaci s co nejmenším zpožděním. Právě kvůli tomu, že PIMCore má jako v jádru konektor pro Elasticsearch, takže PIMCore to do Elasticsearch exportoval okamžitě a pak tam měli jenom nějaké webhooky, které Drupalu jenom řekl, že si má vyčistit cache u konkrétních entit. Další téma s tím trochu souvisí. Tam přednášející srovnávala SOAR a Elasticsearch. Nejdříve srovnává různé SAS vyhledávače jako Algolia, Ambar, Eloquent. Ty pak zavrhne a srovnává jen Elasticsearch a SOAR. Moc jsem se z toho ale nedozvěděl, žádné jasné doporučení neřekla, spíše se jen zeptala publika, co preferují a pak probrala jejich odpovědi. Někdo doporučil SOAR, že se lépe instaluje, někdo, že SOAR byl pain nainstalovat, Elastic zase jednodušší, což je jim moje zkušenost. Takže tam jsem se taky nic moc nedozvěděl. Taky zaznívalo, že Drupal modul Elasticu je méně ověřený a
tím já nemám zkušenost, ale když jsem to naposledy srovnával, tak dle takového klasického checku na Drupal.org, který modul má více instalací, jak to tam vypadá s issues a tak, tak mi taky vždycky vycházelo, že ten Solr má ten modul víc ověřený. V předchozí přednášce o External Entities se zmínili, že si dělali průzkum mezi oběma, mezi Solrem a Elasticem, tak oba jim vycházeli podobně. Rozhodli se pro Elastic jen proto, že PIMCore jej podporuje základu. Miro? Toto bolo porovnanie väčšinou pre, teda asi typujem pre anglicky hovoriaceho zákazníka. Máte nejaké skúsenosti s tým, že čo sa jednoduchšie nastavuje v českých podmienkach, lebo teda Solr na slovenské podmienky bolo celkom jednoduché nastaviť, ale v Čechách to bol celkom pain. A Elastic som neskúšal, ale čo som našiel nejaké porovnania, tak Elastic vychádzalo, že má lepšiu češtinu. A to mi prišlo trochu divné, pretože obidve bežia vlastne na rovnakom základe, tak či máte nejaké skúsenosti? Ja mám tie skúsenosti už hodne staré, takže ťažko říct. Ja mám skúsenosť jednu s Elastic Searchem a ten nastavoval niekto iný teda, ale ta čeština tam nejak fungovala. Cože? A ta čeština tam ale teda nějak fungovala rozhodně samozřejmě lépe než v jádře Drupalu. Takže ani teďka jsme to nevyřešili, kdo je teda vítěz. Tak možno někdo má nějaké zkušenosti, tak nech napíše, případně nech zverejní svoje konfigy, budeme za to velmi radi. Přesně tak. Tady má přednášku Maxiorel. Tak mě jako jedno z prvních témat zaujalo povídání o nástrojích pro testování přístupnosti webových stránek. Konkrétně tam zmiňovali nástroj, nevím, jestli si dobře pamatuju ten jeho název, píše se to PA11Y, čte se to tuším Pali. Je to vlastně věcička pro příkazový řádek, běží to na Node.js, s tím, že má to k sobě i aplikaci, vlastně klasickou klikací s okýnkem, nebo GUI, chcete-li, a dovede to tedy testovat přístupnost webu, případně přístupnost nikoli jen jednotlivých stránek, ale celé vlastně webové aplikace nebo domény, tím, že jsou tam potom nějaké ještě rozšíření, kdy je možné výsledky ukládat do MongoDB. Mně se na tom nástroji zalíbilo to, že kromě výpisu věcí, které jsou na tom testovaném webu problémový, to dovede napovědět i nějakou konkrétní úpravu. Takže třeba u barvy, která má špatný barevný kontrast, řekne nejpodobnější barvu, kterou bychom na ten web měli dát, aby se ten kontrast zlepšil. Nemusím jako frontendák nebo grafik přemýšlet nad tím, která barva bude ta správná. Čili to mně přišlo fajn. Skoro bych řekl, že si ta přednáška zasloužila i trošku delší čas. Pali teda je nějaký crawler, který projde nasazený web a dá ti k tomu nějaký report. Exportuje to report se selektorama a popisem, co je tam špatně. Uh-huh. A jak je dostupný? Je to nějaký SAS, který je někde na webu a můžu ho použít? Jakože by ti to napsalo rovnou už ty opravené? Spíš jako jak ho použít, jak se k němu dostat, k tomu nástroji? No je to pro Node.js, to znamená, musíš to... Takže musím si nainstalovat nějaký Chceš si nainstalovat přes Node.js ten nástroj do počítače a pak ho spouštět a skvěl. Jo, jo. Takže mě napadá, že by teoreticky se dal hodit do GitLab CI. Jo, to myslím byla jedna z poznámek, kterou tam zmiňovali. Že se to dá začlenit do celého workflow. Jo, a ty reporty pak jsou v jaké podobě? Jsou v nějaké jako diffovatelné podobě? Jakože bych třeba si byl schopný do mých requestů přidat jenom div toho reportu master versus ta větev a podívat se, jestli se něco zhoršilo.
To si teďka nejsem jistý a nevím, jestli to zmiňovali. Já osobně jsem zkoušel jenom vlastně klasický export do HTML, a kde jsem si to prohlížel a víc podrobněji se na to plánuju podívat teď přes Vánoce. Ale popravdě řečeno, tohle to nevím. Takže se asi můžeme spolehnout na to, že když to bude stát za to, tak napíšeš článek na maxihorel.cz. Dobře, tak já tady mám pak další poznámku. Určitě jste zaznamenali, že se chystá nové téma vzhledu Olivero a jedna z přednášek se věnovala právě designovému procesu, který je za tímhletím tématem vzhledu. Zaujalo mě to z toho důvodu, že vlastně i relativně jednoduchý vzhled, jestli si to Olivero vybavíte, tak je to v podstatě bílá stránka s několika do modra laděnými prvky a různě poskládanými, hodně to stojí především na typografii, tak vlastně i tenhle ten je, i zdánlivě jednoduchý návrh za sebou, no, pod sebou skrývá hodně přípravy a vývoje. Tam je dobré vědět, že nebo jak bych to řekl, tam by vlastně i ten, kdo si myslí, že jednoduchý návrh v podstatě je hotový za hodinku, dvě, tak by tuto přednášku měl vidět, protože zjistí, že ten samotný návrh nebo ta výstupní podoba není pouze o tom, jak to vypadá, ale všechno má nějaký hlubší smysl. To znamená, proč je nějaký fond takový, jaký je, proč jsou tam takové mezery mezi prvkama a tak dál. Oni hojně konzultovali se třema nebo čtyřma lidma z komunity, jednotlivé ty dílčí návrhy, včetně konzultací s Driesem, používali, říkali tomu Zoom Mox, což teda nemá nic společného s tou streamovací platformou Zoom, ale je to řešení, kdy v podstatě vzali výřezy nebo kousky té stránky a porovnávali to v různých podobách, měli na to docela pěkný slide. Hodně se to zaměřuje na přístupnost, kdy to Olivero dbá i vlastně na takové relativně detailní věci, které se týkají třeba formulářů, aby to správně zobrazovalo inline chyby, pokud použijete ten správný modul, aby to zobrazovalo focus, hover stavy a další vlastně situace, kterými ten formulář prochází. Za mě docela inspirativní přednáška, kterou bych fakt doporučil každému, kdo navrhuje design, aby věděl, že teď jsem se do toho zamotal, zkrátka, aby každý věděl, že to není všechno jen tak odstřelené od boku, ale skutečně musí to mít nějaký hlubší důvody, proč je něco takové a není to jinak. Jako se ti ta samotná téma poznává? Tak vizuálně je určitě hezčí než Bartík, což je teďka výchozí téma vzhledu. A to určitě není moc se mě příčka. Líbí. Prosím? To není moc vysoká příčka. No, určitě se mě líbí mnohem víc než nové administrační téma vzhledu. Jehož název mě teďka vypadl. Klaro. Jo. Přijde mně, že to Klaro plýtvá místem mnohem víc než třeba to Olivero. Ale hold, je to teďka takový trend. Ale vizuálně na nějaký jednoduchý blok si myslím, že to může zase řadě lidí stačit. Já jsem viděl i spoustu webů, které běžely na tom Bartiku nebo dřív na Garlandu. To Olivero se mi líbí víc než nové administrační téma vzhledu Klaro. Z toho důvodu, že neplýtvá až tak moc tím místem, byť je to teda současný trend a různé bílé plochy jsou tam dostatečně velké. Viděl jsem i spoustu webů, které dřív byly postaveny na Garlandu nebo potom později na Bartiku. Myslím si, že pokud někdo fakt chce velmi jednoduchý webík, tak to Olivero mu určitě službu udělá. S tím, že oni tam plánují přidávat ještě nějaké další věci, jako je podpora změny barevného schématu a stylování různých dalších prvků. Krom toho, že by to někdo použil ve finálně na živý web, tak určitě je to dobrý z hlediska prezentace toho Drupalu. To znamená, nainstalujete Drupal, on nějak vypadá a popravdě řečeno, myslím si, že když nově příchozí lidi ke Drupalu uvidí to, co vidí dneska, tak je to rozhodně nenatchne.
což s tím Olivero řekněme, že můžeme se pokusit zvrátit současný trend. Nevím, jak se líbí vám. Jo, já jsem s tím párkrát taky měl jako problém, že jako dělal jsem nějaký jako interní systém, třeba no, to bylo vlastně na víc projektech, který vlastně neměl mít žádný jako front office, žádný frontend. A byla tam, jako, vždycky se tam objevila nějaká drobnost, kdy tam potřebuju mít jako něco jako z veřejnosti, jo? Že třeba formulář, ať mít prostě lidi, jako třeba takový typický úzký lead formulář, ať mi lidi něco nasypujou do formuláře, na to odkaz, který jsem schopný někam poslat. A nebo prostě jo, třeba registrační systém na mojí konferenci RealUX Camp, tak tam jako řeším to, že potřebuju něco, co vypadá co nejvíc minimalisticky, nemá to žádnou navigaci, žádné logo, prostě tam jenom dám ten formulář a nějaký checkout proces pak třeba. A většinou jsem skončil u toho, že jsem použil to administrační téma, jo? Protože to je přesně takové minimalistické, jenom designově to dělá stále větší ostudu. Takže jsem docela jako rád, že na něco takového to budu moct použít. A taky jsem jednou jako hledal, jestli jakože udělat prostě nějaký jednoduchý blok někomu, tak jasně to je v Drupalu, to splácám hned, to akorát jako jaké téma na to použít. A normálně mě to tak odradilo, že jsem mu radši jako doporučil Medium. Jo. Tak dokážu si představit, že to spoustu z těch malých use caseů dokáže hodně zjednodušit. Hej, mně se těž celkom ta téma páči. O jedinou výhradu, co voči nej mám, je to, že font nepodporuje české znaky, takže zatiaľ máme spolu. Aha. Tak není to ještě finálka. Dobře, další přednáška, která mě zaujala a kterou bych hodně doporučil, řekněme, hobíkům, pokud ještě u Drupalu zůstali, tak se týkala maximálního využití kompouzerové šablony v jádře Drupalu. Přednášející vlastně velmi rychle prosvištěl takové ty základy běžného používání kompouzeru, to znamená, jak vypadá syntaxe v kompouzer JSON, k čemu slouží tilda, k čemu slouží střížka, jak se zapisuje verzování, jak se používají různé základní příkazy toho kompouzeru, a potom zmiňoval různá rozšíření, které Drupal používá. Za mě to je užitečná věc, tak určitě vlastně, nevím, jaký to má český termín, ale je to scaffold. To znamená, jak se vyhnout tomu, že nám Drupal neustále při Composer akcích přepisuje třeba HT Access, tak byl tam praktický příklad, jak vlastně si připravit svůj patch a tohle to vždycky pořešit. Zajímavé tam bylo i to, když mluvíme o patchích, jak přijde do Composeru cvegans Composer Patches, kdy pak jsme schopni při Composer updatech automaticky aplikovat patche z Drupal.org nebo třeba své vlastní. A plus tam byla řada věcí, která se týkala instalace nebo aktualizací ať už jádra nebo modulů a řešení různých konfliktů, které přitom můžou vyskočit. To znamená, určitě to doporučuji každému, kdo takhle s Composerem nějak v Drupalu bojuje. Tak a ještě jednu přednášku bych zmínil. Já jsem se popravdě z celého Drupal konu těšil na povídání o Tailwindu a různých možnostech integrace tady toho, nevím, jestli je to zrovna framework, správný název, ale sady vlastně utility CSS3 a jejich implementace do Drupalu. Takže byla tam celá řada různých přednášek, kde se povídalo ať už o tom CSS frameworku samotném, tak vlastně reálném použití, jak to do Drupalu integrovat, kdy ukazovali různí přednášející embedování twigových komponent do výchozích šablon v Drupalu a tak dále. Takže za mě to bylo celkem zajímavý a já se určitě na nějakým projektu chystám ten Tailwind využít, byť už vidím celou řadu třeba problémů, který zatím nevím, jak bych řešil, včetně nějakého generování kritického CSS. Ale sám jsem na to zvědavý,
jak vlastně v reálném projektu budu schopen s tím pracovat. Miro mě tam pak psal nějakou poznámku, že to někde použil a příliš ho to nenadchlo, mám dojem. Hej, my jsme to použili na projekte Celebrate Drupal, který vlastně vydala komunita pri projektosti vydania Drupal 9 a môžete si tam pridávať nejaké videá, fotky a eventy súvisiace s oslavou novej verzie Drupalu, DrupalConu, whatever. A práve tam sa chalani rozhodli použiť Tailwind, ale oni boli viacej frontendovo zameraní než ja, čiže napísali veľkú väčšinu toho frontendu a ja tým, že som potreboval iba niekde, že OK, tuto potrebujeme pridať okrúhle okraje alebo tuto zväčšiť písmo, prefarbiť písmo, tak bol som zvyknutý, že dobre, tak v zase si niekde nájdem premennú a tú premennú použijem a to hľadať v nejakej inej dokumentácii. Proste je to zmena nie iba frameworku, ale zmena myslenia, že vlastne musím sa nútiť používať ten Tailwind, aby to malo nejaký zmysel. Určite, no, tam ono to sebou nese to, že místo toho, aby človek psal nejaké CSS, tak spíš píše 3D do HTML, nebo respektive do twigových šablon. No, ja tohle z toho, ako trend utility tříd v CSS-ku vydávam hodne ako na Twitteru u našich frontendových přátel a jsou z toho docela jako ti lidi odvaření. Já jsem zatím tu vášeň nějak nezískal, ale chápu, co se jim na tom líbí. A za mě bych určitě doporučil si to na nějakém projektu zkusit. Já jsem viděl přednášku Open Personalization with Apache Unomi in GDPR era. Začátek je skvělý úvod do personalizace, tak aby to pochopil i like. Takže jsem hned poslal svým IT kolegům, ať se podívá aspoň na začátek. Začíná videem, kde to ukazuje na primitivním webíku malé firmy. Podle návštěvnosti rozdělí lidi do 3 segmentů a příště jim obsah pro tyto segmenty ukazuje přednostně. Na tom videu je pěkně vidět takový úplný základ, co jde na skoro každém webu dělat, že v podstatě jim jenom přehodí sekce v rámci homepage, tak aby nahoře bylo to, co toho člověka spíš zajímá. To se dá udělat skoro na každém webu a s použitím nějakých hotových SASů, tak to jde udělat docela jednoduše. Oni to ukazovali na jejich produktu DropSolid, což je přesně takový SAS. A taky vysvětlil, že to je v podstatě jenom splácané z Mautic a Apache Unomi, které si jako větší týmy jsou schopny si podobné řešení z toho sestavit sami, a nebo když chtějí ušetřit vývojářské zdroje, tak si to u nich můžou koupit hotové se skin UIkem za pár set dolarů měsíčně. Co vy na to? To je bezplatné open source řešení, ten Apache Unomi? Ano. A Mautic taky. Mautic je marketing automation. Mautic znám, ale to Unomi je pro mě nový. No. Jo, to se řešilo v druhé přednášce, že tyto dva nástroje ukázali trochu podrobněji, co oni dělají. V další přednášce, která byla spíš jako na téma Tracking Without Evil, kde bylo hlavně nadšení z GDPR ze začátku. Mám rozvádět, proč já s něj nejsem tak nadšen. Klidně. No, v zásadě připadá mi, že GDPR se snažilo z idealistického pohledu řešit velký problém, který tady k online marketingu je, ale jak to řekl nějaký ten generální tajemník Sovětského svazu, že snaha byla, ale dopadlo to jako vždycky. Výsledkem je regulace, která ti velcí, proti kterým to bylo nařízeno, proti kterým to bylo namířeno, tak se tomu přizpůsobili tím, že napsali neprůstřelné podmínky použití a ty střední a malé firmy to spíš šikanuje bez nějakého jasného přínosu. Uznávám, že pár firm to asi
donutilo se konečně chovat k tomu aspoň trochu zodpovědně, ale já ze své pozice spíš vydávám to, jak spoustu firem utrácí spoustu peněz za compliance a výsledek pro zákazníka nebývá úplně jako v podstatě jako žádný, kromě toho, že ho na každém rohu otravují čím dál víc otravující cookie lišty a pop-upy. A tato přednáška byla jako hodně o tomto, jo? Že on v zásadě tam poukazuje na problém, že když je cookie lišta málo otravná, tak jej většina lidí ignoruje. A protože on věří tomu, že bez souhlasu uživatele ho nemůže trackovat, tak skončili u toho, že tu cookie lištu udělají ještě více otravnou. V podstatě z ní udělají dialog, bez jehož odkliknutí ten web nejde používat. A to je úplně celý směr, který si myslím, že bychom jako se tam neměli vydat. Jo? A když se podívám na svoji amatérskou právní analýzu, tak občas se k tomu vyjadřuje Český úřad na ochranu osobních údajů, který mi připadá, že má v celku jako v pohodě přístup k těmto věcem, který GDPR vykládá ohledně cookie list spíš opt-out způsobem, že by bylo fajn, kdyby zákazník se mohl jako spíš vyjádřit nesouhlas. Ale já osobně svým klientům spíš nedoporučuji cookie listu na web dávat vůbec. Protože a spíš se inspirovat třeba u takové Alzy, která léta měla jen oznamovací lištu pod patičkou, ani nebyla fixní na té stránce, kde jenom oznamuje, že jako co dělají a že to slouží k tomuto a v zásadě ani nedávala na výběr zákazníkovi to měření zakázat. Možná tam třeba odkázali na nějaký článek, jak si to v prohlížeči nastavit. Dneska, když jsem se díval před pár týdny, tak tam mají ještě něco mnohem minimalističtějšího. Doporučuji se všem na tu Alzu podívat, jak vypadá jejich cookie lišta. A jen bych řekl, že pokud velká firma, která má pobočky v několika zemích Evropské unie, může mít takovouto cookie lištu, pak bych rozhodně nešel tím směrem, o kterém mluvil tady přednášející. Co vy myslíte? Neviem, či ste zaregistrovali pred pár dňami, že GitHub zrušil všetky trackovacie cookiesky zo svojho webu. Áno, to je taký zajímavý prístup. Hej. A my sme dvojicu Matomo a Maltik nasazovali pre fyzikálny ústav český s tým, že tam ani nešlo tak o to vyhnúť sa tej cookie lište, ale skôr o to, že sme chceli použiť open source nástroje na trackovanie. A ešte k tej Alze, tak myslím si, že Alza na Slovensku má banner, takže neviem, že či to náhodou nedávajú na základe geolokácie. Ja si priznám, že som sa koukal jenom na českou a maďarskou. Mm-hmm. A tam je úplne stejná. Neviem. Inak přednáška byla hlavne teda o tých dvou trackovacích nástrojích Matamo, což je drop-in náhrada Google Analytics a Mautic, což je marketingová automatizace obojí open source, PHPčku, self-hosted i hosted varianty, obojí mají nějakou integraci s Drupalem. V přednášce pár pěkných screenshotů, co si pod tím konkrétně představit, co ty dva nástroje doručují, takže hodí se na to ukázat kolegům, že to je, jestli chcete opravdu tohle a co to vlastně dělá. Je to v podstatě takový standard toho, co v dnešní době po vás marketáci můžou chtít, ale obvykle to neznají ve formě těchto open source služeb. Tak další přednášky, které jsem viděl, tak ty se týkaly editorial experience. První byla o autosave a concurrent editing, a tedy conflict resolution v Drupal 8 i 9. Ukazuje moduly autosave form a conflict. Ten první umožňuje každou minutu zálohovat stav entity formuláře na server a pokud se uživatel vrátí, tak jej obnovit. Modul conflict řeší situaci, kdy ve stejný čas dva uživatelé zmíní jednu entitu.
Pak se pokusí konflikt vyřešit na úrovni polí, pokud to nejde, tak uživatel upozorní a nabídne mu možnosti řešení, ale to UI je zatím experimentální. Stejně tak je experimentální podpora paragraphs, i když inline entity obecně by měly fungovat. Honzo? Miro se hlásil. Jo, Miro se hlásil, pardon. Ten autosave presne ako funguje? Uloží ti to do nejakej cookies alebo do niečoho podobného, alebo to reálne saveuje na server? Reálne to saveuje na server do nejaké jejich entity, jestli som správne pochopil. Uh-huh. Takže ako neukládá to do revízí ani nikde inde v Drupalu, kde bych to čekal, ale ukládá to ako přímo ten samotný modul niekam k sobě. Udržuje to vždy poslední verzi, myslím, s tím, že ve spojení s modulem konflikt tam těch verzí ukládá víc a pak tam dělá nějaký ten conflict resolution. Ukládá to pro každou entitu a uživatele. Mm-hmm. Presně o to mi išlo, že či tam náhodou nevytvárá nějaké revízie zbytočné, čo pri entity references by mohlo mať celkom nepekné následky. Mm-hmm. Já bych pravdu řekl, mě v Drupalu, jestli mi tam něco chybí, tak je to fakt ten autosave, respektive většině mých klientů to tam chybí. To, že tohle to ukládá nějak, je fajn, ale i kdyby se dořešily ty experimentální věci, které jsi zmiňoval, tak pořád je to ukládání po minutě. Není to ukládání průběžně, jak to dělá třeba ten WordPress, tak často zmiňovaný, což je škoda. No. On to tam zmiňoval, že to je v současné verzi a nastínil tam nějakou roadmapu pro oba moduly. Tohle, co tam zmínil, že to hodlají řešit. Že tohle je jenom takové, jako to, co teďka jako dostali do release, ale hodlají to řešit. Takže v podstatě on to v té přednášce popisoval jako z pohledu velké Drupalové agentury, která spoustu modulů udržuje a vyvíjí. A toto jsou moduly, které oni interně používají, takže v celku bych věřil tomu, že ho budou dál rozvíjet. A pokud bych nenašel, já se přiznám, že něco takového právě jako hledám teďka pro jeden svůj projekt, kde nám jako v uživatelských testech prostě furt vychází, že lidi tomu moc jako nevěří, že ten formulář to uloží, protože pak jim vyskočí nějaká jako chyba, že mají nějaký problém ve validaci a pak jako moc nevěří, že ten obsah jim zůstane, takže jsou furt jako nebo často si ho u složitějších entit zálohují prostě, že se ho napíšou nejdřív ve Wordu a pak si to překopírují do toho Drupalu, což je takové pitomé. Takže jako něco takového chci nasadit. A osobně bych rád jsem hledal spíš něco, co to ukládá do local storage, jakože mi tím vůbec nebude zaplavovat server. Ale toto by mi asi jako nevadilo s tím, že je tam příslib, že se tam postupně dostanou i ty jako další. Myslím si, že by to vyřešilo ten můj problém ako v tom jádru teďka. Nie, modul, ktorý sa volá iba autosave, podľa mňa niečo také existuje, aspoň sa minimálne počul o tom, že, a práve, že to ukladá do tej local storage. Myslím si, že som ho tež videl, ale o tom som žiadnou přednášku tady nevidel. Ale doporučuji taky proskoumat túhle tú variantu do local storage. Je taková ako víc lightwave. Ale tady se mi líbí hlavně to, že tyhle ty dva moduly tak můžou jako spolupracovat na tom conflict resolution. To mě připadá taky velmi zajímavé, protože často se setkávám s tím, že jeden uživatel má klidně několik dnů otevřeno i ten entity form, nic tam většinou jako neupraví a pak po těch dvou dnech tam teda jako něco přepíše, uloží a zjistí, že to mezi ním někdo v úplně jiném poli něco změnil a pak jako řeší problém, tyjo, jestli jsem za ty dva dny tam, jako co jsem tam všechno jakoby upravil, tak tohle by to mohlo řešit, jo, že by to v většinu těchto případů, kdy ty konflikty jsou jako automaticky řešitelné, takže by je to jako takhle dokázalo řešit a tím bych mnohem víc podpořil potom tu důvěru, že se jim žádná práce nestane. Takže kvůli tomu konfliktu pravděpodobně půjdu do tady tohoto řešení, kde to sice zálohuje na server, i když by mohl na lokál, ale to je vlastně jedna z funkcí, kterou oni tam taky zmiňovali, že by rádi implementovali, že by to ukládalo okamžitě do local storage a nějak trochu chytřeji posílal na server, to znamená nenutně každou minutu, ale nevím,
říkali, že to chtějí vylepšit tyhle ty věci. Tak další přednášku, kterou jsem viděl, tak byla Enterprise Grade Editorial Experience with Drupal. A prezentace je z začátku velké demo, kde ukazuje různé drobnosti, vylepšující použitelnost administrace. Prezentující mimochodem je ze stejné firmy jako ta předchozí přednáška. Pak vysvětluje základní principy použitelnosti, kterými byste se měli řídit. A pokud použitelnost potřebujete zlepšit, tak koukněte na video. Já bych jenom vyjmenoval, že ukázal moduly, většinou teda, které vyvíjí oni, frontend editing, content validation, content templates, které přistupují trochu jinak k těm templatám než jiné moduly. To taky stojí se na to zase podívat. A administrační téma JIN, které myslím, že použije jako base téma Claro, jestli se nemýlím, ale o něco ho vylepšuje. Já jsem teda na něj koukal někdy v minulosti a zaujalo mě, že přidává ještě svůj admin toolbar, který taky má spoustu různých vylepšení a zvažuju ho na něco použít. Jenom jsem se k tomu ještě nedostal. My jsme robili user testing s JINom a pravdu povediac, moc sa to editorom nepáčilo, pretože JIN používa nejaké absolútne pozicovanie a tým pádom sme im museli odobrať nejakú funkcionalizu. Čiže nebolo to iba, že vymením tému a všetko mi fičí, tak ako doteraz, respektíve ako som bol zvyknutý pri iných témach. Mm-hmm. Áno, to bola moje obava, proč som sa do toho hned nevrhnul, že mne to připadalo jako takové, že si to jedna agentura naprogramovala sama pro svoje účely na typech projektů, kde to používá, což po této přednášce jsem se vlastně docela trefil. Ale já jsem, nakonec jsem to použil k tomu, že jsem si udělal base téma z Clara a z JINu jsem si jenom pár věcí, které tam mají pěkně vyřešené, skopíroval. Další jsou moje přednášky o Decoupled Drupale. A jak nevíte, co je to Decoupled Drupal, je to Drupal, který v podstatě máte frontend postavený v nejakom javascriptovom frameworku a Drupal slúži iba ako úložisko dát, prípadne nejaký agregátor dát. A do toho frontendu samozrejme môžete mať zapojených viacej nejakých dátových zdrojov, čiže nemusí to byť iba Drupal. Prvá z týchto prednášok bola o Drupal a Gatsby a ako vybuildovať web s viac ako 100 000 stránkami za menej, než vám zaberie spraviť si kávu. Táto prednáška ma v podstate trochu sklamala, pretože Gatsby, čo je generátor statických stránok, respektíve nejaký starter kit pre reaktové projekty, sme používali na viacerých projektoch. Okrem iného to bol aj web Drupal Campu československého. A sklamala ma z toho dôvodu, že vlastne prinášajú nové riešenie namiesto toho, aby vylepšovali nejaké to existujúce. Čiže ten use case, ktorý oni sa snažili vyriešiť, bol ten, že platili okolo nejakých 10-20 tisíc dolárov mesačne za Amazon Cloud a tým a teda snažili sa znížiť cenu za hosting. Čiže vyrobili si modul, ktorý sa volá Static Suite a ten sa skladá zo 4 častí. Export, kde sa vlastne všetko content exportuje do súborov. Build, ktorý z tých vyexportovaných súborov spustí ten statický generátor. Deploy, ktorý deployne tie vygenerované súbory statickým generátorom. A preview, ktorý umožňuje pri editácii zobraziť ten editovaný text v téme toho statického generátora. Pre mňa to je príliš prekomplikované riešenie, pretože všetko by sa to dalo rozdeliť do vlastne oddelených častí a pracovať na tom tak, respektíve export do súborov už poskytujú iné moduly, build poskytujú samotné tie generátory, čiže neviem, prečo by som to balil do nejakého Drupal modulu. Deploy znovu riešim pomocou nejakého CI/CD, čiže znovu prečo by som to balil do nejakého modulu. A jediné, čo mi tam príde zaujímavé, je ten preview, ktorý ale už rieši modul Gatsby pre Drupal, čiže toto mi príde trochu také
príliš komplikované. Zároveň ten modul má veľmi slabú dokumentáciu. Prednáška bola z môjho pohľadu dosť slabá, pretože nemohli ukázať web, na ktorom to používajú, nemohli ukázať ani len administráciu toho webu, alebo teda jednu build pipeline, čiže sme sa nedozvedeli nič ani zo CI pohľadu, ani z Drupalového pohľadu. A navyše ten modul nemá takmer žiadnu dokumentáciu, čiže pravdepodobno, že ho dokážete úspešne aplikovať na váš projekt, je menšia než nula. Ja teda, teďka môj aktuálny projekt je práve jako podobný, akorát používáme Nuxt, ktorý používá Vue. Mm-hmm. A strašně si vychvaluju to, že z toho Nuxtu volám Drupal přes GraphQL API. A sám si fakt nedokážu představit, proč bych sakra měl z Drupalu exportovat obsah do souboru, když je můžu dotazovat přes API ještě navíc v podobě přesně, kterou potřebuju. Řekl tam nějakou svou motivaci, proč to dělají jako takhle jako pitomně? Myslím, že oni těž tým, že vlastne všetky tie súčasti zabalili do Drupalu, tak ono aj ten export je, že voláš GraphQL a výsledok toho GraphQL je vyexportovaný do súboru. Čiže proste veľmi divný prístup. A dôvod, prečo nepoužili ten plugin, ktorý už pre Gatsby existuje, je rýchlosť a to musím bohužiaľ potvrdiť, že robiť request pre každý nód cez JSON API je bohužiaľ pomalé. A zase GraphQL vo verzii 3 je už iba také udržiavané pri živote, by som povedal, a keď by som chcel na projekt aplikovať 4, tak je to príliš veľký overhead na tie projekty, ktoré sme na tom riešili. Napísať si vlastnú schému, vlastné resolvery, vlastné všetko. Já jsem tohle se jako pustil do diskuze v Issues s těmi autory toho GraphQL modulu a v zásadě jejich vyjádření je, že oni na jejich typech projektů tak jim vyhovuje tento způsob jako vypsaní těch vlastních resolverů, jo, že tam to nazval jakože versus auto-generated schema. Já a spoustu dalších lidí v tom Issue tak se vyjadřovali, že spíš naopak vyhovuje to auto-generované schéma. Kdo neznáte, tak to je jako o tom, jako že jestli to GraphQL vidí automaticky všechny entity v Drupalu, což je ta největší bomba, co jako jsem v tomhle přístupu psaní webu za dlouho jako si na ní zvykl. A oni to v nové verzi toho modulu tuto bombu odstranili. Jo? A v zásadě on tam řekl takovou věc, že v podstatě uznal, že tady je poptávka, ale že tu poptávku bychom spíš měli řešit submodulem pro 4. Jo? A že tomu jsou v podstatě otevření. Jo? Že jenom to nechtějí mít v tom jádru. Hej. Což mi připadá jako super kompromis, že jako jestli teda chceme ten, to autogenerované schéma, tak bychom si měli vyvinout ve 4 submodul, což jsem trošku skeptický, jestli se jako nám jako bude chtít tam posunout, protože zatím ve 4 nevidím nic moc jako nového, kromě lepší dokumentace. Jo? Takže asi zatím ještě dlouho všichni zůstaneme na trojce a budeme maximálně tak posílat peče na opravy chyb a tak, jo. Ale ještě jsem nechtěl říct ohledně toho preview, toho jsem taky řešil. Zatím jsem to nedořešil, ale jsem ve fázi, že vyzbírali jsme si feedback od content editorů, že by fakt chtěli vidět, jak to vypadá na tom webu ještě dřív, než proběhne nám celé CI-ko. A skončil jsem jako u návrhu, že když tu vyzkoušeno, že když tu ten náš Nuxt web pustíme v single page modu, tak jakoby to vyrendrování té jedné konkrétní stránky jako vlastně není žádný problém výkonově, jo? Že on to úplně v pohodě výkonově zvládne, zobrazí to za normální prostě pár sekund, jo? Není to vůbec problém, tak spíše míříme tím směrem, že si v Drupalu entity view stránku, takže si jenom nahradíme nebo si do ní dáme do nějakého iframeu tu aplikaci spuštěnou single page modu. Takže ona tím, že používáme jako path auto, tak na frontendu i v administraci ty pathy jsou ty jako si jsou stejné, tak se můžeme spolehnout na to, že když prostě na té stránce jenom nastartujeme tu aplikaci frontendovou single page modu v iframeu,
tak ona jednak v frameu ne jako jenom takovém tom, které nám izoluje frontend, to znamená, že tohoto je tam vložené jako přímo do toho inframeu, že to není přes URL načtené, tak by teoreticky ta aplikace měl normálně jakoby zobrazit tu stránku, navíc ale ještě s tím, že ty requesty na API jsou autentizované tou administrací. Takže, takže nám to zobrazí unpublished entity a podobně. Mm-hmm. Ale to ještě nemáme implementované, jenom jsme si zatím udělali research, že by to tak šlo. Hej, na ten model pro... No, sorry. Jo, ještě jenom jsem chtěl říct, že jak jsi říkal ty ukazkové projekty, tak teďka český web covid.gov.cz tak je udělaný ve spojení Gatsby a Drupal. K tomu preview jsem chtěl, že vlastně ten modul pre Gatsby, který je v Drupale, to podporuje, a i Gatsby samotný podporuje robení nějakých previewů, akurát tou mechanikou, ako Gatsby funguje, čiže najprv, že to treba skompilovat a až to mi dá ten HTML výstup, tak je to trochu komplikovanejšie. A zároveň je to... Nechcem povedať, že je to obmedzené na Gatsby Cloud, ale pokiaľ nechcete bežať Gatsby dev ako démona niekde, tak je to trošku ťažšie implementovateľné na vlastnom serveri. Ďalšiu prednášku, ktorá sa týka decoupled veci, bola o riešení prekladov pre decoupled aplikácie. Znovu sa to týkalo Gatsbyho. Gatsby je v Drupal komunite v poslednej dobe dosť populárna technológia. A táto prednáška bola rozdelená na dve časti. Jedna je content, kde z Drupal pohľadu všetko funguje normálne. A pre Gatsby existuje patch priamo do Gatsby, robil na ňom Carlos, prispeli sme do ňoho aj my z COVID portálového týmu a ten patch vlastne umožňuje, že Gatsby sa pozerá aj na lokalizované endpointy JSON API. A ten patch nám funguje, ale ten smer, ktorým sa ten patch vyvíja, tak nemusí byť v budúcnosti validný pre každý use case, pretože sa tam pracuje s príliš veľa predpokladmi na môj vkus, aby to uspokojilo každý Drupal web. A skôr by som prijal, aby to bolo nejako viacej konfigurovateľné, ale teda moja znalosť JavaScriptu je na úrovni jQuery, takže do tohto bohužiaľ neviem nejako prispieť. A tá zaujímavejšia časť prednášky bolo riešenie prekladu rozhraní, čo buď viete riešiť tak, že buď to viete riešiť priamo v JavaScriptovej aplikácii a mať tam iba nejaké pole s originál jazykom a potom s prekladmi pre každý string. Alebo môžete využiť toto riešenie, ktoré bolo prezentované v prednáške a tam to vlastne využíva modul Decoupled Interface Translations, ktorý vytvára endpoint na pridávanie nových prekladov do Drupalu a zároveň v Gatsby, respektíve na JavaScriptovej strane, to používa nodový modul, ktorý sa volá i18n-next, ktorý dokáže vlastne tieto prekladateľné stringy vyhľadávať a potom cez nejaký hook ich posiela už do toho Drupalu. A teda v Drupale si ich normálne preložíte a pri ďalšom spustení Gatsbyho sa dotiahnu tie preložené a vyrenderuje sa to s tými prekladmi. A keď to teda mám porovnať s tým riešením, ktoré sme použili na COVID portále, tak na COVID portále sme sa trošku viacej priblížili riešeniu, ako fungujú napríklad preklady v Symfony, čo sa mi trošku viac páči, ako než sú preklady v Drupale, pretože v Drupale používate funkciu T a ako argument tej funkcie je string, ktorý chcete vlastne preložiť. Ale ten string je zároveň anglická verzia toho textu. Čiže angličtinu už v Drupal 8 viete preložiť, ale pokiaľ si nainštalujete ten web s angličtinou, tak ste došli v podstate. A
V Symfony to funguje tak, že máte nejaký reťazec, ktorý iba označuje ten string. Čiže keď mám button, ktorý má mať nadpis späť na stránku, tak ja ho môžem označiť iba ako back, ten translation string, a potom už si preložím, že v slovenčine to má byť späť na stránku, v angličtine to má byť back to page, a keď sa rozhodne marketér, že má to byť back to front page, tak ja v podstate v kóde nič nemusím zmeniť, ja zmením iba anglický preklad. Čo keby, že zmením v Drupale back to front page, tak musím zároveň preložiť aj český string a je to trochu viac komplikácia. A keď sa vrátim späť, tak my sme vlastne v COVID portále použili presne tento princíp, čiže máme vlastnú entitu, ktorá má tento ID string a potom má vlastné preklady, kde je už tá hodnota toho pre každý ten daný jazyk. Okay. A posledná prednáška z týchto decoupled sa týka decoupled menu iniciatívy. Túto iniciatívu oznámil Dries pri release Drupal 9 a hrá pomerne veľkú rolu pre Drupal 10 a budúcnosť Drupalu. Celá táto iniciatíva vychádza z JavaScript admin iniciatívy, ktorá vznikla asi 2 alebo 2,5 roka dozadu. A cieľom tejto iniciatívy bolo vlastne vytvoriť JavaScriptové administračné rozhranie postavené v Reakte a teda postupne opúšťať Twig a prechádzať na React. Ale pri programovaní tejto iniciatívy narazili na niekoľko problémov a jedným z tých problémov bolo menu, čiže mám nejaké stránky v Drupale, mám nejaké stránky vo svojej React aplikácii a ako ich vlastne rútovať, ako vyrenderovať menu, kto alebo čo sa bude vlastne starať o ten samotný routing. A toto práve všetko má riešiť decoupled menu iniciatíva. Cieľom tejto iniciatívy je vyrobenie komponentu pre frameworky React a Vue na prácu s menu. A to práve takým spôsobom, že editor by nemal pocítiť, že to menu nie je renderované v Drupale cez Twig, ale že je renderované v nejakej aplikácii cez JavaScript. A aj keď sa to zdá, že však je to jednoduché, cez GraphQL to v podstate už ide relatívne spraviť, tak ono je to iba vrchol toho ľadovca a pod tou hladinou sa schováva veľa ďalších vecí, ktoré ako napríklad ako budeme v budúcnosti riešiť ďalšie takéto komponenty, čiže vytvorenie infraštruktúry, vytvorenie spôsobu, ako sa bude udržiavať kompatibilita medzi jadrom Drupalu a týmito komponentami, ako vlastne budú maintainery, alebo ako tam budú prispievať ľudia, alebo pravdepodobne to budú používať trochu odlišné skupiny vývojárov, ako sú v súčasnosti v Drupal komunite. Čiže nie je to iba to, že chceme vytvoriť nejakú JavaScriptovú knižnicu, ktorá následne bude vedieť vyťahovať dáta z Drupalu a v nejakej rozumnej forme ich poskytovať pre menu knižnice v Reakte a vo Vue, ale je to vlastne vytvorenie aj celej tej JavaScriptovej bubliny okolo toho. Já se přiznám, že jsme to teď nedávno řešili a nakonec jsme si to teda jako ten scope zúžili na to, že řešíme jenom routing, tak aby v Drupalu, když se udělá nějaká entita s vlastní URL, tak aby frontend si podle té URL našel typ entity a podle typu entity zvolil správný view. A jako ono sice jako teďka jde menu číst přes API, ale je to takovým pitovým způsobem, že jsme se na to vykašlali. A ještě větší problém je u path aliasu, jo, které v zásadě to API, které tam je, tak je v podstatě nepoužitelné, takže jsem skočil u toho, že jsem si napsal vlastní. Teda my používáme GraphQL, nevím, jak tohle je u JSON API, ale myslím si, že, že ty problémy tam budou většinou společné, protože ono to přistupuje jako ke stejným věcem nakonec.
ten Drupal. Takže jsem docela se těším, co z nich tady vypadne. Doufám, že to bude použitelné i pro Nuxt a GraphQL API. To, co vy myslíte. Hej, tam je ale aktuální plán taky, že bude použitá JSON API, ale zároveň bude prístupná knižnica, ktorá vie ten výstup z JSON API sprístupniť ako GraphQL endpoint. Aspoň pokiaľ tomu správne rozumiem. To by bolo to asi pitomnejšie řešení. Dokážu si predstaviť lepší, ale doufám, že to je jenom spíš nedorozumění teďka. No, ono sme si museli vybrať technológiu, ktorá je v jadre Drupalu, čiže tam moc nie je na výber, že vieme, že 95% komunity používa GraphQL, ale bohužiaľ ten JSON API je v jadre a tým pádom je to spraviteľné. Kebyže máme dostať GraphQL do jadra, tak to netrvá 2 roky, ale to trvá ďalšie 10 ročie. Jo, ja spíš mířím k tomu, že tá jako ty problémy, se kterými jsem se setkal, tak byl například, takže path alias entita je sice entita, ale nemá relaci na entitu, na kterou ta cesta ukazuje. Takže jakékoliv API, které se tuhletu entitu snaží vypisovat, tak se jako nemám jak zjistit třeba typ entity, jo, na který to ukazuje. Takže a to jsou věci, které se prostě musí změnit na úrovni datových struktur v Drupalu, na úrovni PHP API. A když tam se ty problémy vyřeší, tak pak přirozeně to bude vyřešené i pro JSON API, i pro GraphQL, které komunikují s tím PHP API. Jo, takže od toho si spíš slibuju ty zlepšení. Tak přednášky jsme už uzavřeli. Děkuju vám za pozornost. Pošlete nám feedback na různé kanály, kde to zrovna sledujete, do komentáře, na Twitter nebo do soukromých zpráv na Slacku, Drupal.cz. Odkazy najdete v popisu. Pište nám tipy na další témata, jak jste spokojení s technickou kvalitou, nesouhlas a podobně. Jsme rádi za jakýkoliv váš pohled. Posune nás to dál a snad směrem, který se vám bude víc líbit. Pokud jste to už neudělali, tak se přihlaste k odběru. Jsme na všech podcastových platformách i na YouTube. Příště se podíváme na další témata, jako třeba nově oznámený program Drupal Certified Partner. Co to znamená pro malé firmy a jak to může pohnout s poměrem sil v Drupal komunitě. To je vše. Ahoj příště.